Tak je trochu zelený teď. Teď? No. A jinak mám... Modrý. Modrý. Jo. No, to se právě líbilo mamince, víš? Kdy? No, tak když jsme se seznámili. Aha. Jak říkala, ne jak zpíváš, ale ty tvoje modrý oči, no. Aha. C'est la vie, la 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 la, a to mě nebaví, nebaví, hrajte ještě dál naposledy. La, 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 la. Jestli trpíš nekutenstvím, tak v tom případě musíme do nemocnice. Ne, nevolej nikam, jenom to znervozňuje. Já miluju Tady kosteli. Jsme to měli mít, a ty pořád Las Vegas. Ha ha ha.